oči? Ne, ale musíš to otáčet jako takhle, aby ti vycházel ten obrázek. Jo. To patří sem. Ne, to patří sem, takže já musím tady. To jde takhle do řádku. 5 minus 2 je 3, tak vemeš trojku a dáš ji tam, počkej, kde je trojka. Tady. 5 plus 5, to je 10. No. Kde je desítka? Naopak. Já vím. Já už se to skládá. Takže fakt takhle v pořádku. 6 minus 2. 4. Už to leze. Teď už tam leze krokodýl. Ne, já jsem tady otočil jeho hlavu. Jedno to si jeden. Otočíš ten výsledek, jak potřebuješ. 6 plus 4. 10. Tady. Hustý. Tak to. Otočit. Já to nejsem zvyklý. 5 minus 2. 3. Už to leze. To musím dát takhle, aby šlo vidět jeho oko. Nemůžeš to funět takhle. Já jsem ho zafunil. Já jsem... Nevadí. To se opraví. To ani musím počítat. No, tak řekni rovnou výsledek. Tři. Jednoduchý, jo. Já to tam chci dávat takhle. Já se to snažím dávat nějak hezky. Tak to je pro mě těžký. Jedno? Aha. Já čekal, že to bude... Jako, já jsem čekal, že tam bude 7 minus 7. Tak to by bylo nula, že jo? Jo, patří to tam. 9. To za mě musel říkat. No super. Co to je? Krokodýl. Nějaký nohy. A neřechtej se, protože si teď to zase rosto. Rozfoukne. To prdám. To je opice. No. Vidím její hlavu. Co? No, tak počítej na jeho, pustím. To mě zajímá, co z toho vznikne. Nějaký. Počkej, není to naopak. No necháme to takhle, když tak to obrátíme. No, ale má, mělo by to tak být. Jo, je to tak. Už to rozplácneš. Takže po 4. 8, to vím. To je jednoduchý příklad. Žirafa! To bude hodně zvířat. Hlavně ten slon, ten je tam největší. 10 minus 10. 0. Je tady asi orangutan. Nebo lev? Nevím, uvidíme. To vypadá jak lev. 3 plus 3. Je to 6. Jo, tak pozor, to je mládě. Opice. Jo, to je lev. Na 100% má to nohy. Sedm. To jsem si... To je ta žirafí hlava. Tak to se těším. Takže 6 plus 2. 8. Tak takhle jsem to nečekal. Tak jsem to